No, tak ale Řitka je vaše domovské místo. Jo. Je, já to mám v Řitce rád. Jo. Takhle, z hlediska mezinárodního to je blbý kvůli tomu háčku, Rytka by bylo dobrý, ale z hlediska českého nic výstižnějšího není. Asi je, někdo nám ještě nad T doplnil háček. Takže... Řitka, jo. Občas se to objeví u nás na ceduli, no. No, vy si hrajete na to, že řídíte tu loď, asi ne? No to si hrajeme oba, Petra je taky kapitánka. My máme oba ty zkoušky vlastně, aby vždycky jeden mohl pít a ten druhý řídí. No počkejte, zkoušky, to jako u nás musí být i na rybníky zkoušky? No, jasný, máme řidičák. No. Jo, no. Jako že teda když tam je doplave, abyste uměli uhnout nebo... Hele, jmenuje se to vůdce malého plavidla a prostě to musíme mít a dokonce nás často no a teďko vy, když si vyjedete s tou lodí, tak jak dlouho jedete jako? Den, jsme tam, dva. No, jako ještě jsme nepodnikli žádný větší výlet, Romča mě furt lanaří, ať do toho jdeme, ale... No bylo to není tak jednoduchý, ty výlety v Česku, ne? Úplně ne, ale tak jako ty slapy mají nějakých 40 kilometrů, nad nimi je hned Orlík, kam se dostáváte takovým výtahem i s tou lodí. Je to jako zážitek, jo. Ale hlavně my to máme z té Řitky, jakoby jenom přes kopeček, takže my jsme tam za nějakých 30 minut. No. Jo. No, takže my tak nemusíme jo. Ani, my když máme zjistíme, třeba volno a zjistíme, že má být hezky, tak se vydáme. No dobře, já vím, no to je taková optimistická teze, ale... Ale my jsme to jako proměnili v realitu vlastně. Samozřejmě... No, ten člověk, to dítě je úplně v podstatě nevinný, nepopsaný list, nemůže za žádnou situaci, která u těch rodičů nastala, takže i když třeba kolikrát může nastat z jejich strany nějaké chování, tak to není z jejich hlavy, takže v podstatě je dobrý se vlastně nikdy nezlobit na ty děti, a když jsou třeba menší, že jo, když nejsou jakoby už dospělí nebo tak. Jo, větší. No. Tak, takže to jde pak. No a pak můžou být trošku problémy pak se stravou, ne? Nebo tak? Že... Já myslím, že nejhorší je vařit pro děti, no. To no, asi řekne ale každý kuchař. Že jo, oni řeknou, tohle my nejíme. Tak mi řekneme, to budeš jíst. No, vy jste takový lidomilný, liberální. Ale tak povolili jsme, protože ten covid, tím, že jsme museli vařit a nebyly obědy v té škole, no. Tak jsme to prostě museli povolit. Takže byly ty špagety třeba... Dvakrát týdně, no. To bylo strašné. To jsem si, já jsem na to koukal s ohromným obdivem, protože několik rodičů mě popsalo ten traumatický stav, že nejhorší je ta online škola. A zejména někteří si stěžovali na němčinu. Že když to dítě křičí spokoje samo německy, že to je takový divný jako element. A hned po něm křičí ten učitel německy na to dítě. A že to teď musí jít ticho, relativně, nebo nerušit, i když všichni víme, co se děje, že, jo, že známe ty slavný záběry, jak přišlo to dítě tomu poslanci v Británii, u nás taky, ten, jak mu přišel říct, že chce kadit to dítě do prostředí. Ten mluvil někde do zpráv a říkal, jaký má volební program, nebo co, a ten tati, já chci kadit, no. Jo, to jsem viděl. Tak ale vy to v domku vyřešíte docela dobře. Jo. Vidíte, to je horší. Oni jdou do jiného křídla vily a tam vlastně je klid. Jo, tak, no, a tak tam udělejte rovnou už studijní takový ano, koutek. Boxy. Já teda doufám, že už se to nebude moc opakovat, to no, období. No. To doufáme, no, ale ty studijní boxy, nebo venku se dělají Skype boxy, ano. V těch coworking centrech, že tam jste sám, tak je dobrý tam udělat taky už rovnou i pozadí na to, aby ty děti jako byly v takovém indiferentním prostoru. Ne, ale tak tohle obdivuju, protože to si myslím, že je na rodiče teda ohromnej zápřah. No je, protože my některé příklady jsme moc nevěděli, jak vyřešit. No. A to byla Eďa třeba v první třídě. To stala příklad. A vy jste udělali, ty pamatuju, když jsme si to posílali. No, to nebyla samozřejmě online výuka, ale byly doby, kdy no. Jsme si volávali s různými maminkami, co tady, že já znám z naší doby jenom množiny. A tam na mě vykoukl nějaký hejný nebo někdo takový. No ale je to tím, že ten náš mozek už toho ví mnohem víc a není schopen jako přemýšlet tak jednoduše jako ty děti. Jste si jistá, že takhle to je? Naše narvané mozky. Naše vědomostmi narvané mozky tuhle drobotinu už jako neberou. Tak jsem to myslela. Jo, no ne, ale a vy jste říkal, že znáte jenom množiny, to bylo takový období, taky ne. No, že všechno byla množina. Množina, podmnožina. A oni mají něco úplně jiného a jsem se s tím prostě nemohl poradit, nebo nějaký takový ty slovní úlohy, ve kterých i já jsem byl jako dítě špatný, předávám dál vždycky. Já dokonce měl problém, to si vybavuji, jak se řekl slovní úlohy, já jim někdy ani nevěřil.
Jak může vyjet vlak z bodu? Já jsem si to přečet a řekl jsem si, to není možný. Že vyjel z bodu A a byl tam dřív než tenhle, co vyjel později. Kdy se setkají, když by se museli nabourat, no, že jo? Já jsem řekl, tohle není možný. Ona řekla, je ty idiote, ale... Tak to bylo školství, ne. No ale vy jste točil přitom, ne, ještě pak. Jo, zaplať pánbu, no jasně, měl jsem... vlastně na primě teď děkuju, Lásko. No prima jediná točila, teď ostatní jo. Mysleli na zdraví. Tak na vaše. No. Na zdraví. Na zdraví. To je na teď zdraví. Úplně jiný výraz, než to bývalo. Taková ta formalita, teďka vždy, na zdraví. No, vy jste točil. My jsme točili seriál, který se jmenuje Hvězdy nad hlavou. Tuším, že bude vysílat prima na podzim. A byl to moc krásný natáčení pro mě po dlouhý době, jenom je to uzavřený příběh, 16 dílů, nic se netočilo v kulisách, všechno v reálích, moc krásně obsazený, no. Moc se na to těším. Jak stala jste se trošku jaksi součástí toho okouzlení jako hereckýho, že jste s Romanem hrála nějak, jste cítila, že tomu podléháte? Ne, vůbec. Ne, vůbec. Ne. Váš slovo. Mně řekli pravdu. Hned na začátku řekli pravdu. Tak jo. Ne. Ona mě neznala. Ale ne, tak já myslel, to se... neznala vlastně. Ne, ale to se stává, znáte to, že herci spolu hrajou, proto já to vždycky tady tak osvětluju, zkoušejí spolu 2 měsíce milostné scény a tak to má dopad nějaký, že jo? A my jsme nám toho spolu skoro nic otec neměli. Otec jako... s tou celou těch milostných scén měl málo. On to nebyl, jako on byl úplně zdravý, jako jo. Takže... Jako tohle tam neproběhlo. Tohle tam neproběhlo jako vůbec a vlastně jsme se setkávali na jevišti jen párkrát. Čili tohle to proběhlo zvlášť, jak si to zblížili. Já jsem měla Sky jako nejkrásnějšího partnera. Ona tam měla svého partnera. To teda nemyslím zle, ale tam byli mladí, nabušení, že jo, no. Jako... Proč se smějete? Takže, a pak já, starý povolenej. Ne starý, ale zralej. Zralej. Říká se zralej. No tak jako, tak jste se tak jako zblížili během toho zkoušení, nebo to mě trošku zajímá, znáte to, tak ten herecký svět je dobrodružný. Tam to bylo trošku, my jsme se já vím, jak blíže... to bylo, já vás jenom kontroluju, bylo to v Plzni, že jo. Já jsem zjistila, že tady všichni jako v Praze jsou takový, jako s každým hned kamarád a já jsem... Kde jste se v Praze pohybovala jako? Tak různě, jako i v divadle, každý hnedka kámoš, každý vám řekne ahoj. No to je naše tak. Vřelost, vy jste přišla z Brna? Ona přijela, nepřišla. Nebo přijela, jo? Ano, no. No Brno je chladný. Není, tady jako... my Moraváci, to je víno, ženy a zpěv? To říkají Moraváci, ale... Moraváci všechno moravský chválejí. Sebe, víno, ženy, zpěv. Ne, ale... No a teď snad bude i práce, ne? Jako možná? No, jako realizovatelná? No, já už mám termíny na příští sezónu vlastně do divadla, ale... No termíny to máme, to se pak ruší jako snadno. Ale tak vypadá to nadějně... A byste teda absolvovali vlastně takový dobrý zbližování, ne? Přitom doma, jak jsme... No přitom covidu, jako to bylo v rámci těch rodin takový, ano, takový pres na soužití. Takový čas, tak to trávený, jako prověří ty vztahy, si myslím. No. Ale doufám, že můžu mluvit za nás oba, nám to jenom jako prospělo. My jsme zjistili, že chceme... A já to chápu. Nebo ne, zjistili. My už jsme pak ani nemohli, že couvnout, když jsem byla těhotná. Mohli, ale, jsme nechtěli jako ale dneska se dá couvat kdykoliv. No ale zjistilo se vlastně, že ten čas, i když je 24/7, tak je moc příjemně strávený. A no. Bylo to fajn a uvidíme na ten podzim, co se stane. Já měl teď minulý týden v pondělí první představení po celém roce, ano. Tak s kamarády, nazdar, tak hezkou sezónu. A ve středu jsem měl druhý, tak děkuju za pěknou sezónu a pěkný prázdniny jsme si popřáli. Takže a jsme měli dvakrát. Jak jste na tom byl s textem, dobrý? Celkem dobrý, ono, jak fungují ty Pavlovy reflexy, jo. Teď bych to neřekl, ale až na scéna, nevyšli, no. ty kolegové a kostýmy. Autopilot funguje. Autopilot celkem ještě, kde jsem? Jo, ještě to funguje. No tak to je krásný. Tak to jsme šťastní s váma a přejeme vám vaše krásné soužití nadále.
a následně, že jsme... No tak jste tam měli nějakou oslavu, nebo? Neměli jsme oslavu, tam opravdu, já vždycky často tady, co jsem sledoval, ty horolezce, co byly u vás, tak někdo říká, že... No my jsme horolezecký pořad. Pochopitelně, tak proto jsem se sem vydal, no. Ale tak říká, že na těch tom vrcholu nic není, že je to takový jako jenom polovina cesty. Já měl z vrcholu vždycky strašnou radost, ale tady to bylo takový trošku frustrující, protože jo. Už to počasí... No ne, blbý, jste na vrcholu, nevidíte, zdivočelo. Že jste na vrcholu ani, že jo? No, tak já jsem to nějak tak jako vnímal že chvíli jsem se jako plazil do kopce, protože tam bylo hrozně kopce, a pak jsem se zase plazil z kopce, tak tím jsem jako... Jo, a to by si šlo udělat tady za Prahou někde taky. Šlo, v Krkonoších je nespočet. A co, Motole, tadyhle dosedá. No dobře, ale tak jste dosáhli vrcholu, tak jste byli šťastný, že jste dosáhli prvovýstupu. Ono to tam je velmi těžký, taky nám tam zahynuli, že jo, naši horolezci. Bohužel. Jako to je velmi nebezpečný, tak to se vám povedlo. A teď se ale zhoršilo to počasí ještě víc, že jo? Teď se zhoršilo to počasí natolik, že my jsme nedokázali dál postupovat v tom vrcholu. A proč? Jako to tak lilo? Tam se přihnal nějaký cyklon a byly tak extrémní jako povětrnostní podmínky, které prostě nám neumožňovaly vůbec jakoby nějak se pohybovat. Se pohybovat a v tom terénu působit. Takže jste si udělali zase ten stán? Takže jsme si zase postavili ten stán. A to, že vám vydržel ten stán, nebo někdy taky jako... Jo, a tak my hlavně i tak si představte, že se do něj vždycky soukáte, teď máte na nohách ty mačky, ty cepíny, takže i jsme ho nějak jakoby narušili, ale zalepili, tak byl to solidně udělaný stan. No. No dobře, a teď ten stan, on má vevnitř jaký rozměr? Je metr široký, 2 metry dlouhý. No. Metr na dva? Metr na dva. A vy jste byli dva tam? My jsme byli dva, takže jsme to měli takový intimní sdílení, ale... Tam jako vlastně to je k dobru, že se zahřejete, ne? Trošku. Jsme oba byli takový chladní, ale jo. Jako chladný myslíte zvenku, jako že jste byli prostě... Jako že prostě ty... Jste byli promrzlí zvenku. To okolní klima nás prostě z nás to teplo vysávalo. Vysávalo. No a teďko takhle si to představuju, že vlezete do stanu, tak jste z nejhoršího venku, aspoň proti tomu prvotnímu povětrnostnímu vlivu. A teď jako večeře třeba nebo nějaký jídlo? No, tak jasně, takže že jak už jsme klasicky cimrmanovsky jsme to nevynásobili dvěma, protože prostě jsme věděli, protože jsme předjímali, že ten výstup, že huronsky zvládneme za v podstatě polovinu času, než to v reálu bylo, tak uměrně tomu jsme měli i tu potravu. Tam vlastně to jídlo tam člověk vydrží určitou míru dobu strádat. Klíčový vlastně v těchto nadmořských vejškách je zajistit si nějaký stabilní přísun tekutin, který dostáváte prostřednictvím toho, že rozváříte tu vodu. Takže z toho sněhu. Spíš tím jsme jako museli šetřit, že jsme měli vlastně jenom jednu bombu, protože my jsme původně brali dvě, ale já už jako vlastně v předvečer toho vrcholu jsem tu jednu zahodil, protože jsem si říkal, že už bude dobře, tak... Jo, vy máte obzvlášť takový huronský tendenci. No, mám, já už, jo. Já jsem takový... Jste zahazoval bomby. Věčný optimista. Jo, no tak tam se to asi pak hodilo, ne, protože teď jste tam teda byli tu první noc takhle, no ale ráno, když jste se tam probudili... A vy třeba můžete říct, já už toho mám dost, jako? No, to asi nemůžu, to... Tak tam prostě... A třeba já bych to řekl? No. Hele, Máro, já už dneska nemůžu, jako. Ne, tak to myslím... Tak si prodloužíme lano na 300 metrů, ty dí. Ty dojmy si tam vzdělujeme, ale... Vzhledem k tomu, že prostě vy, když nastoupíte do takovéhle stěny, tak z ní vlastně ta cesta vede už jenom nahoru. Jo. Tam prostě není od určitý části nebo prostě nějakého toho pointu té stěny, už prostě nejde se vrátit. Nejde. Takže tím vám toto rozhodování podstatně se zjednoduší. No a teďko teda, vy lezete do toho, se smívá, začne se kazit počasí a teď vy si řeknete, tak dneska už se nevidíme a dlouho jsme se neviděli, tak bychom se mohli sejít ve stanu. No, tak samozřejmě pak už, když už takhle se smráká a ty síly dochází, tak je na snadě řešit nějaký to ubytování, který... No to ubytování. Pochopitelně v té stěně je komplikovaný. No to jsem právě se chtěl zvědět, jak hledat ubytování. Tak my vlastně
si tam vysekáme v tom ledu nebo prostě hledáme nějakou část té stěny, která je jednak chráněná vůči nějakému spadu, že jo, toho materiálu z té stěny. Materiál, myslíte, sníh a kamení. Kamení, nějaký prostě seraky, skály. Ta hora, vlastně se sype. Přesně tak, pořád nějak pracuje, tak a pak samozřejmě tam musíme si pomocí těch cepínů opracovat nějakou skalní poličku, v který... Jo, tam si uděláte poličku jako na věci, no, na kartáček a na to. Na kartáček ne, ale je to takové skromné kempování, ale... Počkejte, no ne. Tak, že to je skromné, o tom nepochybuju. To je představa, že si jako cepínem připravuju koupelničku, ale... Vy si řeknete, tak tady si uděláme to místo. To zase to tak spolu prodiskutujete, že to je docela dobrý místo. Tak, ale musí tam být místo na tu podlážku, ne? Nebo... No, tak tam samozřejmě mě záleží. Ta stěna je různě strukturovaná, no, že jo, někde je strmější, někde je třeba položenější a samozřejmě třeba, nevím, nějakých kompaktních skalních plotnách tu poličku nevytvoříme, takže vždycky jsme hledali třeba, když tam byl sníh a let a tam jsme, jo, že se to dá udělat z toho měkkýho materiálu. Přesně tak, přesně tak. No a takže tam, a teďko ten stan tam přiděláte jak? Ten stan záleží, když dokážeme vybudovat tu oporu, aby samozřejmě seděl, což se nám jako mnohdy nepodařilo, tak jinak ho normálně zavěší. On je konstruovaný tak, že prostě jde jakoby... vrchlík, nebo jak tu ledovou vývrtku zavrtáme a ten vrchlík tam vlastně s tím spojíme. Jo, víš, zavrtáte to do té skály. A ono to, stěny a ono na to si pověsíte to jako stan, ono to tak jenom vypadá, že je to vlastně pokrývka ze zhora. Vlastně. Je to v podstatě jenom takovej takový přístřešek pro pocit, tak. Jako na toaletu třeba. No tak to je uměrný tomu, tak když nejíte, tak ani nemusíte chodit na toaletu. Že jo? No může se stát, že tam je reziduum z minulosti, ještě no, vzpomínky. No nebylo, protože... Vzpomínky organismu. Ta deprivace, co se týká té stravy, tak už začala někde v základním táboře, takže s tímhle tím nebyl... Jste vlastně už lezli hladový nahoru. Přesně tak, s tímhle nebyl jako problém. S tímhle nebyl. A kdyby jste se chtěli vymočit třeba před stan, tak tam... Tak ta toaleta se, tenhle ten její formát odbýval v tom stanu. Jako. No, v tom stanu. No to je drobnost proti tomu, co se tam děje, to že jo. Tam je blbý, nestane se vám pak, že na to někdy doma zapomenete, že nejste náhoda? Ne, ale... Tak doma už musím jako prostě se přizpůsobit, ale pak jako v tom... Jak dlouho to trvá, než... To spíš v tom prostředí pak toho Kátmandu, při tom návratu si tyhle ty návyky se odbývají hůř, jo, protože jo. Tam to je taky takový divočejší, že jo, tak tam to sedí tohleto. Jo, ale tak tam jste byli teda 4 dny, aspoň myslím, to tak odhaduju podle... No, nějak tak. A díky tomu satelitnímu tomu jste si přivolali helikoptéru, že jo? Jasně, ono vůbec jakoby tenhle ten cyklon nebo tohleto extrémní zhoršení toho počasí zasáhlo celý ten region, takže vlastně my jsme měli základní tábor, v kterém jsme prostě měli naše kamarády, kteří nám drželi palce, mezi tím oni je museli evakuovat, takže my už jsme se v podstatě neměli kam vrátit, takže jsme byli smluveni, že nás v podstatě vyzvednou v tom základním táboře, takže pak v podstatě ta helikoptéra nás vzala jenom cestou. No. Jo, ale vy jste museli slíst teda do toho základního tábora. Ne, my jsme neslezli přímo do základního tábora, my jsme slezli do takzvaného high campu, to bylo takový sedlo, kam mohla už ta helikoptéra doletět. Tak tam teď jsme už se nechali odvíst. No. No a to znamená, to počasí hrozně skončilo, najednou bylo vidět, tak vy jste tam došli, helikoptéra přiletěla, odletěla. Máte společně s kolegou, no, horolezcem. Proto jsme vás dali vedle sebe. To bylo jednodušší, jo, to bylo jednodušší, to jsem vždycky občas jim dát nějakou housku někde, nebo koupit něco. Jo. No. Dokonce jsem spal někde u nějaký babičky, jednou, když jsem přišel k Rozglockner, tak jsem si vypral, spal jsem u babičky. Takže to mělo takovou romantiku vlastně. No, romantika je, to je ten hlavní motiv. Proč no a teď ta výstava, co je, tak to je s ilustrací, tomu vy se věnujete, nebo jste se věnoval dlouho, vy trošku nadáváte, že to tady nejde dělat, protože to špatně platí. To jste někde si přečet. Někde jsem si to nastudoval. To je pravda, to máte pravdu. Tomu věřím, vy říkáte, že je to asi tak 10x méně placený, než jako v tom minulém režimu, který neopěvuju, neříkám, že to bylo jako úžasný, ale prostě bylo to 10x líp placený. No ale vy to taky zdůvodňujete tím, že nejste ten, co to udělá za půl hodiny, že si
chcete nastudovat. A že tím pádem na tom strávíte hodně času. 3 měsíce studuju po knihovnách. No. Kdo si to může teďko dovolit? A to jste dělal u čeho třeba? To jsem dělal u knihy Zapomenutá řemesla, kdy jsem 3 měsíce seděl po knihovnách a studoval si nějaký ty historické materiály. Takže už jsem se pak stal takovým odborníkem, který mohl s těma profesionálama se o tom bavit. Jo? A díky tomu jsem to pak jako udělal dobře, ale vyšlo to v nákladu 140 tisíc, to znamená, že to je jako zase něco úplně jiného. A do toho byste jeden z prvních autorů komiksu taky přece. Jak se jmenuje? Velké putování Vlase a brady. Vlase a brady. No. No tak to zase je jiný příběh, protože v tom roce 89, kdy nějak celá ta naše generace těch 80. let se tak nějak začala utvářet, teď to byla taková ta, říkala se tomu postmoderna a tak dále, tak vlastně ten Tolkien sem přišel konečně, jo, Václav Marhou přepisoval Pána prstenů, měl ho pak plnou skříň, když to vydali po roce, takže mu to jako nevyšlo. No a já jsem udělal tenhle ten seriál, který v Albatrosu povolili, jakože teda už teď to médium toho komiksu, který do té doby bylo zakázaný jako západní forma, tak bylo najednou jako povolený, takže jsem to udělal. No od té doby jsem to několikrát pak vydal, vyrostly na tom nějaký generace a teď jsem si to teda vydal i v takovém rozšířeném vydání a tak dále. No ale, ale já jsem koukal, že on je památkově chráněný i ten dům, v kterém vy bydlíte. Počkejte, ve Strašnicích. No. Ne, to ne. To ne, o tom bych asi musel něco vědět, to je sice tam... No to je možná kvůli vám. Ne, tam jsou prvky rondokubismu, ale památkově chráněný teda... Jo, ale na venkově. No. No tak to je něco jiného. No. Jsem si zařídil já, aby mě tam nemohli samozřejmě nic postavit a abych to měl památkově chráněný, aby... Aha. Jo. Já jsem si říkal, buď je to kvůli Františkovi chráněný. Kvůli mě, no. A nebo ten barák má cenu. Ne, my jsme to koupili jako naprostou ruinu a protože jsme koupili jenom část za komunistů, tak já jsem to nechal zařídit, ať to památkově chránějí, protože ten další majitel prostě by tam mohl postavit. Víte co, ono někdy v těch 80. letech tam mělo vzniknout nějaký rekreační středisko, Skloexport Teplice nebo co, kde to celý by měli vybetonovat. Já jsem viděl ten projekt a takže ten to čas motiv. To přináší tak jako, že se to mění, může to být zase nějaký jinak, jo, všechno. No ale aby, jak si jste neustenul na místě, teď jste se pustil v rámci svého hudebního zaměření, který je taky poměrně bohatý, vyhráte na ten divný nástroj, jak se to jmenuje? Theremin, myslíte? Co? Já hraju na spoustu divných nástrojů. No ale tenhle, ten co vypadá tak jako, co se k němu jenom přistupuje, takový no, ten? Theremin. Theremin. No. Theremin. To ví spíš ten Trojan, že jo, Davidský divadlo, ten se na to naučil hrát. Tam, Theremin. To je podle toho Rusa, co to udělal, vlastně jako já to viděl poplašný zařízení. Ono to vypadá, jako když hrajete na anténu takový. Ale já na to jako kor moc nehraju, já jsem jedno léto na to trénoval a pak zase 2 roky už jsem na to nehrál, ale můžu na to zahrát hymnu a tak dále. No, ale tak jste takhle hudebně disponovaný. Já jsem, protože v repertoáru svých písní, kde mám spoustu jako žánrových směsicí, které se hrají, tak mám spoustu věcí, které se hodí pro dechovku. To znamená, že jsem to nahrál s kytarou. Profesionálové, kteří za chvilku nastoupí, tak to udělali na to ty aranže, připravili to a pak jsme to nahráli. A vy jste psal texty teda? Já jsem psal texty. A i nějakou hudbu jsem udělal, protože ta dechovka má takový standardní hezký melodie, který prostě, akorát když se k tomu dodají ty dobrý texty, tak to dostane vlastně novou dimenzi a najde si to tu novou cílovou skupinu, která se teď otvírá čím dál tím šířeji. To znamená, na začátku jsem říkal, že je potřeba vysekat v té skále jako tu, jo, a odpálit to a ta cílová skupina se opravdu otvírá. Jste řekl skále, tak tady Radoslav se malinko rozzářil. Já mám rád skále. Ona to může být i muzika pro horolezce, to se ukáže. Přesně, jako ale kdyby si to vzali sebou, určitě by se jim líp do té stěny postupovalo. Postupovalo. No, je to samozřejmě na pochod je to ideální. A je jedno, jsou tam jestli i pochody. Jestli je to pochod z hůru, nebo to. Ale je to dost takový zase, jako, že to je o tom konci a o té smrti, takže
Jo. Tam jako by to mohlo na někoho působit trochu jako deprimujícím způsobem. Jo, že by jako, jo, připomíná to tu konečnost. Tu konečnost, že by si člověk vlastně naopak mohl působit na sebe destruktivně, proč bych se tam drásal, když přesně, tohle je před sebou. Přesně. No víte co, ono, protože máme tu čest, že Provodovjané přijeli sem za námi, já bych je poprosil, aby si to začali připravovat, protože to bude chvilku trvat a my žádky můžeme tady pokračovat v našem hudebním rozhovoru ještě. Já. Ale vy vydáváte dvě CDčka, že jo? No to druhý, to jsou písně, které se nastřádaly za leta. Já nejsem žádný písničkář nebo něco takového, ale za leta při různých vernisážích, příležitostech se nastřádaly příležitostné písně, které vznikly po cestě v autobusu nebo tak. No a to se na to nabalí. Víte co, já to mám všechno tak jako osudově, že to přichází, jak to přichází, žádný tlak zbytečný. Jo, tak to plyne. Tak to plyne. Tak to plyne. No. Všiml jsem si, vy jste celá rodina výtvarně založená, vaše paní, vaše děti. Ano. A do toho, vy, když to jde, tak se vyhejbáte sociálním sítím, že jo, tak jako v rámci možností, se, no to mám, nejde úplně. Mám Facebook, ale nikdy jsem ho neviděl. Neviděl. No ale tak musíte tam dát aspoň pozvánku na výstavu. No to ne? Mám na to lidi, kteří mi to tam, dají. No. Ale nechci ty reakce zase. Od toho se chráníte. To, jako. To chápu, to je dobrý instinkt. A do toho internetu jako maily a takové věci vyřídíte, ne? Dlouhý léta jsem neměl, byl jsem ten, který nemá ten mobil, takže ještě mě potkávají lidi, kteří říkají, ty už máš mobil. A já říkám, jako... mám ho asi 15 let, ale ten aligátor prostě, no takže... Máte aligátora, aligátor. No to je držák. Mám ho tady v kapse. To je držák a stačí. Stačí. No tak, nepotřebuji žádný jiný funkce, než ty tlačítka, co tam jako... A vy rád děláte všechno ručně, že? Ano. Jako... ilustrace. Ruka je nenahraditelná. No ne, a teďko je trend, že se to dělá na komputerech a můžete tuškou na komputeru. To mě nezajímá. Nezajímá. Ne. Vy chcete klasiku. Ručně. Ručně. Prosím vás, a když se pak takhle pustíte z ničeho nic třeba do tadyhle toho konceptu, co jste zmiňoval, ty dechovky, jako časová proporce jaká? Kolik to zabere času z vašeho rozvrhu? No plus, teď, minus. Teď se to malinko začíná zahušťovat, protože jak ta popularita narůstá. Já chápu, no. Tak jako žena mě říkala, ty budeš už teď jezdit jako na stáří s dechovkou, ty tu turné. Jo, ale vzhledem k tomu, že Provodovjané mají taky svůj program, tak prostě to není jednoduchý. No ale jak dlouho trvalo to připravit? Oni si museli vzít dovolenou, aby přijeli sem, že jo. To, já vím, to je nás opravdu cítě. Jako připravit, to netrvá dlouho, to já přiskočím a zaspívám. No, to CDčko, tady jste měli natočit, tak jak dlouho to trvalo? Znáte to, ty zpěváci vždycky rok sbírají nějaký... No a já bych měl předstírat, že to trvalo dlouho. No to jsem chtěl, abyste řekl pravdu. Ale bylo to rychlý. No a já to mám rád. V podstatě, Mirek Černý řekl, natočíš s Provodovjanama CDčko, přijeli ke mně, já jsem u nás na večírku jim to nahrál s kytarou, Luboš Chmelas, co nastoupí s trombonem, udělal aranže. Pak jsme měli jednu zkoušku a pak jsme to nahráli. A jak jste to nahrávali? Dva dny. Dva dny? No ne, znáte to, jak oni... Nebo tím... možná snad jeden. Jeden. Jeden ukazuje. Jeden. Oni to prostě nahráli, do studia si přinesli bečku. No, teď bodej. No, protože tak... ještě jeden měl jako narozeniny. To znamená, že to bylo důležitý, takže oni to nahráli. A pak já jsem to šel naspívat, jsem to naspíval, oni mezi tím zpracovávali tu bečku. Bečku. A bylo večer to hotový. To bylo hotový. No to já ale miluju, tak to trošku máme. A znáte ty muzikanty, říkají, bubny jsme dělali na Tahiti, smyčce, to jsme byli v Londýně, v podzemí, kde zemřel vévoda z Buckinghamu. Jo. A je to všechno takový. Pak si to pustíte a říkáte, že zní to jako normálka. Tak tohle bylo opravdu jednoduchý. To jako... A jsou tam nějaké nepřesnosti v té muzice trošku? No. Já ono si tak... říkám, že drobná nepřesnost napovídá o ruční práci. Přesně tak, handmade. To znamená, že já jsem právě jim zakázal, aby tam v tom studiu říkali, nemohl bys mě to tam, jak mě to ustřelilo, nemohl bys to tam jako vyladit. V žádném případě, pryč o tom. No bodej, to je jak strojovina po to. Musí to mít přesně tu míru, musí to mít tu míru. Doufám, že se jim to teď taky podaří, jo? Oni možná trénovali, ale... No, ale zase jsme byli v restauraci předtím. Jo, no. Ale tady dechovka ještě nebyla, tady jste první, kdo jí sem dopravil. Pro mě první dechovka po komunismu vůbec. Já jsem taxikářům zakazoval mít puštěnou dechovku, když mě vezli. Tak jsem říkal, vypněte to. A on řekl, proč? A teď si ještě broukal do toho. A pak jste někde zmiňoval, že jste měl takový dva roky prázdnin. Co jste ti myslel? No,
Chcete to teda jako... No tak stručně, kdybyste to nahodil. Chvilku. Máme. My to pak vystříháme. No já vím, já jsem věděl, že když to něco by bylo, ne, já jsem asi před 3 lety začal malovat, protože jsem konečně ve svém věku získal ateliér, který prostě měl světlo, teplo a prostor. Nebyl v suterénu mokrej, vlhkej, nízkej a tak dále, plnej věcí. No a pak jsem byl v Kolumbii, pak jsem byl v Austrálii a to znamená, že to byly takový 2 roky prázdnin. A ještě vlastně ten ateliér jsem získal kvůli tomu, že jsme dělali rekonstrukci bytu a potřebovali jsme vystěhovat někam ten byt. Takže jsem hledal, kam to vystěhujem, aby jsme to mohli celý tam rozbourat. A kvůli tomu jsem to pronajal a když už tam byl nastěhovaný ten veškerý nábytek z toho bytu, já jsem se nikdy nestěhoval, jo, od roku 64. A tak jsem říkal, odsaď už nepůjdu tady, už i s tím nábytkem jsem tam začal malovat. No a pak jsem od té doby maloval a maluju do dneška, protože ty plastické věci, co děláte na ty výstavy do toho Rudolfína, tohle to jako málo kdo si koupí, ty obrovské plastiky nebo... Já bych, ale tak.